Třetí den naší expedice začal být opravdu velmi rušný, protože jsme projížděli celou zátoku San Francisca a na večer jsme se přesouvali do Los Angeles. První zastávka patřila slavnému servisu Tesla, který je v San Francisco. Tuhle tu fotku určitě znáte z mých živáků. Je to servis, který je v kopci, v poměrně velkém sklonu a má takovou zajímavost, že z jedné strany se výjíždí, je průjezdný a z druhé strany se výjíždí a je u něj taky docela zajímavá a krásná prodejna, takže tam jsme si to všechno prošli a nafotili. Jako další zastávku jsme si prostě nemohli nechat ujít hlavní sídlo Twitteru, kam jsme si dovolili přinést i virtuální umyvadlo. Tohle je už campus Univerzity Stanford. Vlastní semafory, vlastní ulice. Tak to je masakr tohle. Co jsi na to říkal, Honzo? Je to Karlovka, nebo jak jsi to říkal? No, je to podobný jako na Karlovce, je to trošku lepší než Bušochoto, no. O trošku. Zdravím ze Stanfordské univerzity, z jejich kampusu, kde je takzvaný City Charger, to znamená nabíječka pro takový jako městský použití, to znamená, je to takový předchůdce superchargeru, který nabíjí tak 75 kW. Není to žádná rychlost, ale na ten městský provoz to bohatě stačí. Mimochodem do univerzity Stanford chodil nějakou dobu Steve Jobs a chodil tam Andrej Karpaty, Slovák, který začínal v Tesle dělat autopilota a potom tam i přednášel, pak šel do OpenAI a pak ho přetáhnul Musk do Tesly a dneska se vrátil do OpenAI. Tak tohle, vážení přátelé, je slavná garáž, kde vzniknul Apple. Tady bydleli rodiče Steva Jobsa. Přátelé, vstupujeme do Meky Appláků. To je Apple Store přímo v Apple Parku. Takže jsme zase pro změnu v centrále Google, kde tady mají obrovský město v podstatě. Tady mají budovu, tamhle mají budovu, tamhle mají budovu, tamhle mají budovu. Zdravím vás z headquarters Lucid. Ano, jsme v Kalifornii, poblíž San Francisca, kde má Lucid svůj headquarters. Jasně, továrnu má ve Phoenixu, tam se ještě podíváme, ale tohle je jejich headquarters. Zlatý hřeb třetího dne byla pro nás samozřejmě továrna Tesly ve Fremontu, což je první továrna, kterou Tesla vůbec pořídila. A vzhledem k tomu, že tam toho bylo poměrně hodně, tak tohle si rozsekáme na separátní videa. Dostali jsme se jak do prodejny, tak jsme si prošli kolem předtím, viděli jsme auta nový, který tam mají. Vítám vás z rodiště Tesly. Tesla Factory ve Fremontu a její hlavní brána. Pak jsme projeli kolem toho místa, kde si shromažďujou ty nový Tesly pro předání. A tohle jsou vůbec první superchargery umístěný v Americe. Následně i tu dráhu jezdeckou jsme míjeli a pak jsme se podívali i do Cato Road, kde je pilotní továrna na baterky 4680.
Opustili jsme oblast San Francisca a vydali jsme se směrem do Los Angeles, kde jsme přespali na půlce cesty a dali jsme si večeři v takovým typickým zase americkým diners. Pokud se vám líbí technologie, pokud se vám líbí Amerika, chtěli byste vidět věci, jako je továrna Tesly, Lucid, Rivian, projet se v autech, ve kterých si normálně neprojedete, mít skvělýho průvodce Honzu Březinu, který tady byl už 18 let, sem jezdí pravidelně několikrát ročně, pak neváhejte a přihlašte se na náš další turnus, který najdete dole v popisku videa na illumio.cz.